Ahoj všichni, zdraví vás Aros.cz u druhé části Naharu Dark a jdeme pokračovat, takže Learn Game aspoň myslím, že to je ona. Mám zaplý stopky, takže budu natačet asi buď 20 nebo půl hoďky, 20 minut nebo půl hoďky, půl minut. A to bude vidět, že se to bude sekat ještě hodně. Jsem co trošičku tu grafiku by pozměnil. Wrong. Kurňa, fagot. Omlouvám se, pokud si to bude zaprvé tak hodně sekat a tak v případě prosím napište do komentářů, jestli to mám I'm ready. Excellent. Good luck. How do you rate your chances? Jestli to mám prostě normálně nebo tak, dáme si to normálně. Whatever you want. I'll give you a radio so we can stay in touch. And I'm pretty good. Momentík, pardon, ale já to ještě trošičku. Takže no. Na nic, no tak nic. Computers, maybe I can help you out a little. Good luck, Eric. A my jsme se nezdržovali. Pokud se to bude sekat, I'm so sorry. Made my way to the museum and thought about what Rose had said. Vampire. The idea was absurd, incredible, but the evidence was overwhelming and irrefutable. I was hoping that someone would come and tell me it was all just one big joke, but no one came. For now, I would have to accept it and focus on my goal. The Harding Museum rose before the me dark a quiet edge. Rock, impervious to the approaching storm. At least that's what I thought. A trošičku jsem jakoby tady šel dál trošičku, abych se ta trošku osvěžil. A tak, takže tak. Apparently I was not the only visitor to the museum tonight. Someone else got here before me. Someone with a twitchy trigger finger. Rose, can you hear me? Yes, what is it? Have you already found Blooming? No. There are a few other people wandering around here, and they definitely have not booked the night tour. People with automatic weapons. Automatic weapons? Be careful, Eric. The best way for you to get into the building is through the annex. There's a connection to the foyer on the top floor. Okay, I'll get back to you later. Hey. Okay. Continue, please. Co, musíme se najíst, ne? Já trošku odtáhnu radši, aby něco nezjistil. Doufám, že se to teď, že to bude teďka OK, je všechno. Aha, tady je něco. Takhle vlastně už. Takže pokud si to chcete přečíst, tak si to přečtěte. Že tady. A když tak si to přečtěte. V případě i přeložte. Já nevím. Co
pardon. Pořád se zvykám na to ovládání. A takhle, dobrý. Pepec. Já nemůžu ovládat. Ajejej. No tak to se to dělalo. Zdrhaj. Kurňo. Je to strašně těžký, hlavně když prostě, no to nejsem jak moc zvyklý a... Apparently I was not the only visitor. Takže... ...to the museum tonight. People with automatic... Okay. Tak. A abych rozhořil, tak ani nevím. Dobrý. Tak ještě jednou teda, se omlouvám, ale já prostě... Ale prostě tak. To si vezmeme. Bože, jak říkám, já vím, že asi budete chtít, abych se třeba ty tlačítka jakoby přeměnil, jo, ale já prostě... Prostě já nějak jakoby moc nechci, protože... K čemu mi to bude, že? No pojď. Aha. Ok. Bum. Vím, že to bude strašně dlouho trvat, ale prostě... Já to musím prostě mačkat takoby... předem, protože... po... Že to musím mačkat několikrát, protože ono se jakoby strašně... Strašně tak. A tam musím jít. Pardon. The museum entrance was blocked. I wouldn't be getting into the building that way. I'd have to take the connecting tunnel from the annex, like Rose said. All clear so far. Yeah, no signs of disturbance. Bůh, jestli se někam dostanem. Doufám, že jo. Běžte pryč. Go away. Vás chci zabít. Já nevím, jestli mám jít nahoru nebo ne, ale já jdu nahoru. Hey, stop!
towards target. Attacking vampire. Take him out. I know you're hiding here somewhere. Aha, když se to dá pryč, tak jako... Come on, show yourself. Potom je jakoby všechno OK, jenže to je strašně dlouhý. Strašně dlouhý, než ono se to všechno. Those should be the books that Tom wanted. Come on, show yourself. Here, he's over here. Get up. I need to be able to. He must be back there. Cover me. I found him. Fuck you. Go get the bastard. Počkat, co když dám kvěčku? Tak nic. He's disappeared. Spread out. Když dám tap? Nic. A jo, dobře. Nemůžu. Když dám tohle, tak... Nic tady nemám. Se chce přištíknout. Co to bylo? Naštěstí ne, dobrý. Ona understand. We know you're hiding here somewhere. I'm not here. Go away. Show yourself, you monster! Me? And monster? No, někteří si určitě mysleli, že jsem monstra, mě ubíři nevadí. Dobrý, za chvíli a mě nebylo jakoby nic vědět. Come on! Dolů, já je chci prozabíjet, ať mám klid. You are motherfuckers. The massive rainfall of the last few hours has led little motherfuckers. Uprooted trees and fallen branches are blocking them. Heads up, he's over here! To? What the fuck? já jsem to neprobral. Třeba kvěčko, kvěčko. Ani nevím, co to je, nebo co to odehrává. Nothing. Počkat. Kolik na dalším 14 minut? Really? Tak to bude asi 30 minut, to hodinu. Takže se pauzněte, přečtěte. Ono to ještě je tak. Já to fakt musím mít asi na nejmenší, to, protože to je fakt úplně... To nechápu, kam máme jít. Sir, I've locked down all the emergency exits and have opened the door for you. I can't five guards on the screen. They're all completely frazzled, so you should have an easy time with it. No sign of the target on the screen so far. I'll call you if I see him. Dostám, že? Prosím, nechod sem.
Dobrý. Oh, Madonna mia. Rose, I'm there. One of the visitors was here, but I took care of him. Good. Please connect the transmitter I gave you to the computer, then I can get into the system. Right. Very good. Wait just one sec. Good. Access is now open. But there's something strange going on here. They use the system to lock all the exits. Their weapons and taste for shooting museum guards tells me that something else is going on here. I'll be in touch. Prostě je to hrůza. Vidíte, prostě je hrůza. Radši, nebo ne? Kam teď? Nahoru. Myslím teda. Rose, I'm there. Can you open the door for me? What the fuck? Můžu jít? Já nemůžu jít! Sure, it'll only take a minute. The security system is so old, it's kind of a protection in itself. But I'll get it. I just need to manually make a small change here. Ah! One more minute, Eric. Yeah. Hello, huh? I'm still here, don't worry. I'm still here, don't worry. Okay, thank you very much. Just one more minute, Eric. Okay, got it. Open sesame. Thank you. Já nevím, jestli mám pokračovat nebo ne. Máme dva tyto. Já to budu scrollovat až potom, nebo až nemůžu. Já zkusím teď. Když tak to ukončím. Shadow Kill, to si naučíme. Vampires, Vampire Speed. Shadow Leap. Omlouvám se, že se to zaseklo, ale vybila se mi baterka, jak jsem si myslím, říkal Lara Croft, tak prostě hraju na notebooku, takže se mi to vybilo. Instant kill, yep. A já budu pokračovat. Jsem se rozhodl, že prostě budu pokračovat. Dále. Takže můžu jít. Yeah, Shadow Kill, I love it. Já to miluju, to je fakt boží. Se kouknu, tam je nějaký chlápek, a jinak jsou trošku dole, ok. I see you, motherfucker. Já nevidím, kam zmizel. Já prostě osm. Je to fakt boží prostě. Já. Aspoň u mě je to boží. Počkáte domů vidět o ty tesáky? Ne. Takže se koukneme. Tady. Tady další. Chtěla by to. A
aby si stoupil někam jakoby za zády, aby ho mohl vypít, abych mu mohl vypít krev. Jo, ale aby se i nehýbal, nevím. Půjde dolů. Půjde dolů. Ne. A to je další, je pomoc. Nevím, kudy. Je takhle. Myslíte, že mě takhle tady uvidí? A nebo se teleportnout tam někam? We have a situation here. Send reinforcements. Shoot them. Už je to tak. Kde jsou? Tady je plno. Vampire. We know you're hiding here somewhere. He's gone. Dobrý, nejdu nahoru. Zatím. Stand your ground. Here, he's over here. Kill him. Pardon, ale já... Ne, co jsem to udělal? Pokračuj. Ne. Já to hodně failím, já hodně všechno failím. Fuck me. Takhle. Takže ještě jednou, no. OK, no. Všechno zase vylepším. Kurňa! Konečně. Is anyone there? What's going on here? Oh, já nevím, co jsem dával. Jo. Myslím, že Instinct a ten Shadow. Já. Dobrý. Sam. Fakt jsem. Oh. Aha, to je... OK, no. Pardon. Let's go. Zase to failím prostě. Ok, já tady dám radši tohle. To Shadow. Show yourself, beast. Careful, you're being an enemy, stay here. Just leave me alone. Get him! No, já se z toho pitnu. Ne každému se to prostě daří. OK, tak já to zkusím ještě jednou.
nebo ne, víte co, já to tady ukončím a příště budeme se pokračovat. Nebo ne, já to zkusím. Momentík. Počkej! Chod sem! Já to musím udělat ještě jednou, já se zaopět to. Na nic takže. Jo. A nebo dáme tohle. Dokrát tohle. Jop. Já se nikdo nejde. Já se někdo jde, já se pět. Mě by to štval, kdyby mě někdo říkal zrudo. Můžu udělat shadow kill, nebo ne? Prosím, nechoď se, prosím, nechoď se. Shadow kill. Prostě shadow kill, nedá se nic dělat. Show yourself. You must be back there. Cover me. Ne. Tady to zamkám pomoct. I don't know what to do. On tam tancuje. On tam tancuje. No, jasně, všichni pojďte nahoru. A už se pozabijem. Ne. To bude prostě nejjednodušší. Come on, show yourself. Show yourself. Oh, nebo jsem tu další. Já jsem... Hey, I'll get the blood sucker. Where am I? I never tell you. This one secret, I never tell you. Dobře. Jde tu bej, ty blbečku. Ty blbec. Já jsem blbec. Jsem prostě blbej. Onde jsem? Jsi dělal ze mě prču nebo co? On nebo to jde i s tím blbečkem. Ach jo, já to fakt vyfejlím. Pardon, fakt se omlouvám prostě jo. On by tam měl zůstat, protože... Slyšel to sklo, tak... Prosím tě, to pryč. Co si hledat si mě prču? A jo, já jsem taky blbý, že jsem to tam jakoby nechal. I got it! No, nebo jsem, že půjdou zase nahoru, co? Já to vím. Já je radši tam dovnitř teda. Ne, radši tam teda dovnitř. Takhle. Všechny. Found him. Shoot the monster.
Reloading! I'll drag that bloodsucker out of there. Show yourself, you monster! Enemy contact! Get him! To je prostě fakt nejlepší. Půjdou prostě všichni nahoru a já tady všichni zapozabijem. That's awesome. A už před, už natačím víc tak minut. 30 minut. Show yourself. Prosím. I got him. Shit, cover me. Jasně, hodně daleko od něj jsme a... Já jim musím prostě dát. Já jim prostě musím dát... Samka. Protože to fakt není normální. Jako. A to bude... Nebo se prostě přemístit. Kde jsou všichni? Oni jsou dole. Tak jedině se rychle přemístit. Chtěl by to už nějakou krev. Tady už nikdo není. Co prostě hodně dole. Takže půjdeme dolů. Omlouvám se za faily, ale prostě ne každému to všechno jde od ruky, jo. Pokud si to fakt myslíte. Hey, Frosty. The vampire is fled. All quiet here. Tam někdo je. Zase asi potřebujeme dostat. Rozdoufať. Haló, odočte se. Nebo někam běžte. Já na vás nemám celý den. A se jedna otoče, já to vidím. Já se fakt nevotočím. Můžeme skákat? On jde nahoru, že? Prosím, pojď nahoru. Fakt nahoru, pojď nahoru, takto. Možná bude krv. Možná bude krev. A tam to prostě uděláme shadow kill. Nebo vlastně my jsme ho mohli tam zezadu mu vypít krev. Yes, I must have been wrong.
Prosím, stoj, prosím, stoj, prosím, stoj, ty debile. Dobrý, Mariana Mia, to je přes 40, takže. Já nevím, jestli Rose, I just left some burglars behind me. They were looking for something or someone. Then make sure you find Blooming and then get out of there as quickly as possible. All clear so far. Yeah, no signs of disturbance. I guess our guys in the lobby won't let anything through either. Kde jsem? Ne. No, I haven't heard anything from the security office. Já nevím, pokud až, já nevím, kde to užít. Takže až a ukládání. Tak a to tady ukončím, pokud se na tady ta část líbila, tak mi dejte palce nahoru, pokud ne palce, tak... Přesně, pokud se na to líbila, dejte mi palce nahoru. Pokud mě ještě nemáte v odběru, tak si mě přidejte. Pokud mě budete nějak chtít podpořit nebo tak něco, tak mi sdílejte. Jsem vážně rád za každý palec a fakt doufám, že budu mít víc odběratelů. I když prostě to není v dobré kvalitě a že failím a tak dále, ale prostě... Prostě... Každému prostě nejde. Třeba... Sleduji třeba Jirku Krále, který hrál Alien Isolation a tam právě, že taky hodně umírá, takže když tam měl na hard, strašně na těžký, ale prostě hraje to poprvé, takže se prostě fakt na mě nezlobte a doufám, že budu mít fakt víc odběratelů a tak, no. Mám vás rád. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a příště zase. Čau.